Začínám takovou sérii, kterou jsme nazvali co bych si přál, aby, nebo které slova bych si přál, aby Ježíš nikdy neřekl. A je to takové trochu provokativní, protože samozřejmě nechceme Ježíši říkat, co měl říct a neměl říct, ale možná jste někdy četli Bibli a řekli jste si, wow, to je docela náročné rčení, nebo to je silný výrok od Ježíše, jak se s tím poprat, jak to uchopit. Takže budeme o tom mluvit a já dneska začínám tu sérii a budu mluvit o strachu, o obavách. Budu mluvit o jednom slově, které Ježíš mnohokrát opakoval a které řekl neboj se, neboj se. A možná to není tak silné, našli bychom určitě silnější prohlášení od Ježíše, které řekl, začínám takovým lehkým a v těch dalších nedělích ještě budeme mluvit o jiných, ale když budete přemýšlet nad tím, tak neboj se, to se řekne jednoduše, že jo? A řekne se to jednoduše někomu, kdo je Bůh, chodit si po této zemi, jako byl Ježíš. A on kvůli chodí tak říká, co se bojíte, nebojte se. Ale na druhou stranu mnohdy, když obavy, strach naplňují náš život a je úplně jedno, z jakého důvodu, tak víme, že ty věci nám jsou blízké, že jsou strašně lidské. A já bych chtěl dneska mluvit chvíli o tom, jak se s tím poprat. Takže úplně na úvod bych chtěl říct, že přesto, že někdy bychom si přáli, aby Ježíš některé věci neřekl, tak Bible nás vlastně vede a učí k tomu, že každé Boží slovo, každá věc z této knihy, každá věc z Bible je nám užitečná. A přečteme si první verš, který je v 2. Timoteovi ve 3. kapitole v 16. verši, kde je právě řečeno, že celé písmo, veškeré písmo je vdechnuté Bohem a je nanejvýš užitečné. Vyučuje nás a usvědčuje, napravuje a vychovává ve spravedlnosti, aby byl Boží člověk dokonale připraven a vybaven ke každému dobrému dílu. Takže to je takový úvodní verš. Celé té sérii, celý měsíc se tím budeme zabývat a vlastně na úvod chci říct, že celá tato kniha, nemůžeme si s ní dělat trhací kalendář, ale věříme v celou tu knihu a celá ta kniha je nám užitečná. Je nám užitečná pro budování, pro napravu, pro výchovu. A proto se potřebujeme umět poprat nejenom s těma biblickýma textama, které se nám líbí a které nás povzbuzují v nějakých dobrých věcech, ale potřebujeme se umět poprat i s těma textama, které možná jsou náročnější a úplně jim nerozumíme a právě proto jsme tady a budeme o nich mluvit. Takže pojďme se podívat na ten klíčový text, který je napsaný v Matouši v 6. kapitole od 25. verše, kde Ježíš mluví o tom, že nemáme mít starosti, že se nemáme bát. Já to budu číst z 21. Jo, máte to tam taky ve 21. tak mě můžete sledovat. Je tam řečeno toto. Proto vám říkám, nemějte starost o svůj život ani o své tělo, co budete jíst a pít a co si oblečete. Není snad život víc než jídlo a tělo víc než oblečení? To je přesně ten text, který když čtu, tak si říkám, Ježíši, to se ti krásně říká. Ale když ráno vylezu z postele, jdu ke skříni a nemám tam nic, co bych si dneska vzal na sebe, tak mi poraď, jak se nemám starat. Že? Nemůžu vylez na ulici nahej. Nebo možná někdo může, že jo, ale já nejsem ten typ. Takže se prostě starám. Přirozeně chci mít co na sebe. A když si roztrhám džíny, tak jednoduše mi nepomůže to, že mi Ježíš řekne prostě nestarej se. To stejné s jídlem. Jo? Ježíš tady říká, nestarejte se o to, co budete jíst, co budete pít. Ale když otevřu ledničku a mám hlad a je prázdná, prostě, tak mi to nepomůže. Tak to slovo to prostě nevyřeší. A to jsou ty slova, které když čteme, tak si říkáme, Ježíši, jak jsi to vlastně myslel a proč takové slovo vůbec dáváš do Bible? Pojďme to ale dočíst. 26. verš. Podívejte se na ptáky na obloze. Nesejí, nesklizejí, neschromažďují do stodol, ale váš nebeský otec je živý. Nejste snad vy mnohem dražší? Co pak si někdo z vás svými starostmi prodlouží život o jediný den? A proč si děláte starosti s oblečením? Pomyslete na polní lilie, jak rostou, nepracují ani nepředou, ale říkám vám, že ani Šalomoun ve vší své slavě nebyl oblečen jako jedna z nich. Jestliže tedy Bůh
Jestliže tedy Bůh takto obleká polní trávu, která dnes je a zítra bude hozena do pece, neoblekne snad mnohem spíš vás, vy malověrní? Že Ježíš to ještě na závěr utvrdí a říká nám, že jsme malověrní, když to prostě s těma věcma nezvládáme a když to neumíme. O co Ježíši tady šlo, nebo proč Bible mluví o těch věcech? Takový základní princip, který používáme, když chceme porozumět Bibli a když chceme vykládat Bibli a chceme mít jistotu, že si nevykládáme nějak divně, tak říkáme, že v teologii říkáme, že Bible, že slovo vykládá slovo. To znamená, potřebujeme v celém kontextu písma, jednak v kontextu toho, co Ježíš mluvil, a pak v kontextu celé Bible se dívat na podobné slova a hledat, co tím Ježíš vlastně chtěl říct. Já si nemyslím, že Ježíš tady říká, nechoďte do práce, nestudujte, vůbec nechoďte do obchodáku nakupovat, prostě buďte doma a já se o vás postarám, starám se o trávu, starám se o lilie, že jo, starám se tam všechny ty příklady, které Ježíš dává, o to víc se postarám o vás. Dneska je to nebezpečné říct, že Ježíš říká, starám se o trávu, jo? To mi teď došlo, ale že máme trávu a máme trávu, ale víte, co Ježíš prostě tady myslel. Takže nemyslím si, že Ježíš prostě tím způsobem nás nějak navadí k tomu, aby jsme přestali být tvořivé, aby jsme přestali pracovat, abychom jednoduše někde se zavřeli doma a tam se modlili a byli nějak s Bohem a on vyřeší všechny ty věci. Ale myslím si, že Ježíš tady mluví všeobecně o obavě, o strachu a obavy a strach nás okradají o to nejlepší z našeho života. Já vám pak ještě ukážu na dalších textech a právě použiju ten princip, že chci to slovo vykládat jinými biblickými texty, které v Biblii jsou, které jsou v tom kontextu. A věřím, že Ježíš tady mluví o tom, že obavy a strach nás okrádají o to nejlepší a nejcennější v našem životě. Já vám uvedu několik příkladů z mého života. Mohl bych vyprávět další 2 hodiny, protože mám se strachem a s obavou mám obrovské zkušenosti. Obavy a strach vám jednoduše vemou, vám nějakým způsobem prostě ukradnou věci, které vy byste mohli dělat, ale neděláte je, protože máte strach do nich vstoupit. Ta první věc, o které chci mluvit ze svého života, je, že jako malé dítě jsem byl hodně zesměšňován. Zesměšňován kvůli křesťanství na škole, neuměl jsem se s tím poprat, vyrůstal jsem v době komunismu. Jo. Nechci zabřerat, mohl bych vám vyprávět spoustu historek ze školy a tak dále. Řešil jsem si to po svém, jo, že jsem se snažil být tím největším hajzlíkem na škole, abych nějak jakoby vyniknul, ale stejně to moc prostě nepomáhalo a ve svém životě jsem byl spíš takový člověk, který byl zakomplexovaný. Nikdy jsem nebyl rváč, nikdy jsem nevynikal ve sportu, nikdy jsem nebyl. V církvi mi to taky moc nepomáhalo. Můj otec byl prostě pastorem a říkali mi v církvi bubiček od malička, jo, a já jsem to nesnášel. Měl jsem ještě 2 starší sourozence a jsem byl někde uprostřed a všechno. Tak nějak jsem ten život prostě vnímal, že všichni se mi vysmívají. Že všichni mě zesměšňujou, že všichni mě zatlačujou a asi to tak nebylo a mohl bych samozřejmě uvést spoustu pozitivních příkladů, ale nějakým způsobem se nepříteli podařilo zaset do mého života spoustu prostě takových věcí, které způsobily, že vlastně jsem byl člověk, který se rád schovával vzadu, který nikdy nevynikal, který nechtěl, neuměl jsem si představit, že se někdy postavím dopředu za kazatelnu a budu tady prostě se nakurcovat a něco povídat a něco říkat. To jsem měl neskutečnou hruzu z veřejného proslovu, jo, zmluvení a tak dále. A všechny ty věci vlastně způsobily to, že když mě Pán Bůh začal povolovat k tomu, abych vykročil z té své bezpečné zóny, abych začal sloužit veřejně, dřív začal kazat na ulici, než jsem začal kazat v církvi. A když po revoluci vlastně najednou přišla možnost a mě někdo dal mikrofon na ulici, já jsem tam měl začít kazat, tak nedokážu popsat prostě, co se ve mně dělo, protože jsem hrál vlastně ten zápas toho, že to nemůžu zvládnout, že to nemůžu dokázat a prožíval jsem fyzickou bolest, prožíval jsem naprosto všechno, ale někde uvnitř mě jsem cítil,
A věděl jsem, že mě Bůh volá k tomu, abych vykročil z té své bezpečné zóny, abych překročil svoje obavy, abych porazil ten strach ve svém životě, protože jsem věděl, že mě Bůh volá k něčemu mnohem většímu a slavnějšímu, co je přede mnou. A díky Boží milosti, díky mnoha lidem, kteří mě podporovali a fandili mi a měl jsem dobré přátelé, dobrého vedoucího mládeže, který mě neustále povzbuzoval a budoval ve mně vlastně víru v to, že to dokážu. Měl jsem neskutečně dobrého pastora, který mi dal prostor, abych mohl kázat a bylo to hrozné kázání, to jsem si někde přečet 7 bodů z knížky a ty jsem hodinu a půl tam prostě odvyprávěl a já, když byste někdo takový kázal tady, tak už vás nikdy tady nepustím, ale on mi říkal, to bylo dobrý a povzbuzoval mě v tom a znova mi dal tu příležitost. A tak vlastně jsem postupně v životě ty věci jednu za druhou začal porážet. A najednou jsem začal získávat sebejistotu. Najednou jsem začal mít míň a míň strachu v těch věcech. A dneska, když se v životě ohlednu zpátky, tak vidím, že jsem mohl být někde úplně jinde. Mohl jsem být kluk, který bydlel někde v Havířově. A nic proti Havířovu, někteří z Havířova nás teďka sledujou, tak musím být opatrný, co řeknu, jo? Ale mám tam stále spoustu přátel. Ale jednoduše vím, že mě Bůh stvořil pro něco jiného. Takže jsem se měl odstěhovat z Moravy, nejdříve do Chomutova, později do Prahy, tak to byl další strach, další obavy. A s každou tou věcí jsem vlastně šel dál a dál. Já dneska dostávám desítky, po každém tom vysílání dostanu třeba 10 e-mailů nebo SMSek, kde lidé říkají díky, to je něco, z čeho žiju, co změnilo můj život, co mě posunulo dál. Kdybych nepřekročil své obavy, tak ti lidi by to nikdy neměli. Založili jsme jako Církev bez hranic okolo 30 církví, které v této zemi jsou a na mnoha ta místa, když přijedu, tak jsem dočtěný a někdy tam bulím prostě jako želva, jenom z toho, že vidím, co Bůh prostě udělal skrze toho zakomplexovaného kluka, které celé dětství byl sesměšňován a zatlačen prostě někde do kouta. To je to, co říkám, že obavy a strach nás okrádají o to nejlepší z našeho života. Ty můžeš jít vždycky dál. Ty máš něco většího před tebou. Možná tvůj život je úplně jiný, než byl ten můj. Ale stejně můžeš jít ještě dál. Stejně můžeš rozvinout ten svůj talent. Já věřím, že Ježíš tady nemluví o tom, přestaňte chodit do práce, přestaňte si kupovat oblečení, zapomeňte na ledničku, tu úplně vyhoďte z domu, jo, a nemluví o všech takových těch fanatických věcech. Ale Ježíš mluví v kontextu Jana, tuším, že to je 10. kapitola, kde říká, že on chce, abychom měli život a abychom ho měli v hojnosti. A Ježíš připravil pro nás život, který je mnohem větší, než to, kde se znarodil a kde jsi. Protože ďábel podobně jak v mém životě, tak v životě každého jednoho z vás, vás chce skrze strach a obavy udržet někde na zemi. Udržet vás v kleci, udržet vás spoutané, protože ví, že to, co Bůh stvořil na této zemi a to, co se jmenuje na této zemi, já nevím, Dobroslava, Alice a Jirka a každý jeden z nás, dosaďte si tam svoje jméno, že má neskutečný potenciál, že má něco, co může změnit tento svět, co může posunout věci prostě někde dál. Když poprvé Bůh do mého života mluvil, že chce, aby můj život se nějakým způsobem otisknul do 200 církví a že máme založit 200 církví za můj život, tak jsem si říkal, že to je bláznivé a bál jsem se vůbec to vyšknout. Dneska s tím počítám, že než odejdu z této země, tak někde za mnou bude 200 církví, které tady zůstanou a půjdou dál. A možná tvoje povolání bude úplně o něčem jiném. Možná tvoje povolání je, že ti Bůh říká, aby skoupil nějakou budovu, aby založil nějakou firmu, aby založil nějakou službu, aby si začal Fusion v Praze, aby si dělal prostě něco jiného. Ale to, co vám chci říct, je, že Bůh přemýšlí nad váma víc, než vy přemýšlíte dneska nad sebou. Že Bůh přemýšlí nade mnou víc, než já dneska přemýšlím nad sebou. Že Bůh je mnohem větší. A on v tom slově říká, obavy a strach tě svazujou a drží tě v tom malém, zakomplexovaném životě. A je jedno, jak ten život zrovna teďka vypadá.
Další taková obava, která je v mém životě a kterou zrovna dneska porážím, tak je například obava z toho, že vždycky jsem chtěl dělat nějaké věci, chtěl jsem jít dál, ale protože jsem se bál, tak jsem je jednoduše nedělal. Jo? A neuměl jsem třeba, dneska si užívám lyžování, miluji prostě v zimě lyžovat a víte, že vždycky o tom mluvím a každou zimu jedu aspoň na 2-3 dny někde nahoře a nic se nedá tomu pocitu prostě vyrovnat, to mám já, vy to možná můžete mít úplně jinak, ale tomu pocitu, když vylezete na kopec a všude je sníh a mrzne a sluníčko prostě vyleze a wow, škoda, že zima už skončila, jo? Ale já jsem se začal učit lyžovat, až jsem se oženil. A vlastně Eva to způsobila, protože jsme chtěli naučit naše děti lyžovat a oni lyžovali a tak já jsem tam vylezel, ale bylo mi příšerně, když všichni kolem mě jezdili a nakurcovali tam prostě zátkem na té sjezdovce a já jsem tam stál v 25 letech a neuměl jsem ten kopec sjet. A jel jsem a kutalel jsem se tam prostě, chtěl jsem to xkrát zabalit. A znamená, ten strach mi v tom brzdil. Ale jsem nesmírně rád za moje děti a za moji ženu, kteří mi vlastně do toho vzali, protože bych nikdy ten pocit nezažil, který dneska zažívám. Jo. Tak jsem se díval, jak Eva učila děti lyžovat, že jo, a tak nějak jsem to okoukal a jak jsem se prostě sám naučil. Dneska jsem v takové druhé fázi, lyžovat už umím, ale už několik let se snažím hrát golf. Ne, že bych hrál golf, jo, ale chodím na odpaliště a na takové věci. A každý rok, každé leto si říkám, musím si zaplatit trenéra, musím si už udělat green card, protože mě to strašně baví. Baví mě prostě jít na to golfové hřiště a povídat si tam s těma lidma a jednoduše nejsem úplně člověk na kontaktní sporty, nejsem člověk, který by miloval fotbal jako můj bracha nebo něco jiného, ale mám pocit prostě, že golf mě naplňuje, že to je něco, co prostě miluji. A tento rok jsem se konečně dokopal k tomu, že mám trenéra, že chodím prostě do školy a učíme se ještě s jedním brachou tady ze sboru, kterého jsem na to překecal a chodíme a trénujeme. A v minulý týden jsme prostě byli na hřišti a učil jsem se tam prostě odpalovat a střílet a nějak se učím pravidla a všechny ty věci. Ale když jsem odcházel a když jsme si podávali ruku s tím trenérem, tak jsem si říkal, wow, to je něco, pro co jsem byl stvořený. Podařili se mi asi z těch 40 odpalů, které jsem poslal někde do pole, z těch míčků, které s nám udělali, tak se mi možná podařilo 4 nebo 5, které jsem poslal někde na green, ale když mi řekl, to byla dobrá rána, to byl, když mě pochválila, když jsem najednou znova ten strach, který jsem předtím měl, že jsem si říkal, nemůžeš jít na golfové hřiště, co tam strapíš, co si ostatní o tobě pomyslí, jo? Jak budeš vypadat. Snažím se vám přiblížit prostě to, co věřím, že každý z vás v nějaké jiné oblasti, možná jste nikdy neměli problém s tím jít někde do posilovny, jít někde na golfové hřiště a začít se učit něco, učit, ale možná zapasíš úplně v jiné oblasti ve svém životě. Ale každý máme nějaké strachy, které odkládáme. A já si 5 let už mám doma hole, ťukám do toho. A každé leto jsem si říkal, musím se v tom zlepšit, musím se posunout. A pak skončilo leto a já jsem se k tomu nedostal. Proč? Protože obavy a strach mě zadržovaly před tím, abych do toho šel. Dneska jsem v tom, že to překonávám a doufám, že jednou budu moct říct, že jsem tam a že mám green card a že vás golfisty, kteří tady jste, že se potkáme na nějakém turnaji a budeme si zlepšovat handicap. Mariel se už těší. Tak myslím si, že tomu rozumíme. Pojďme ještě k další části. Obavy a strach jsou součástí našeho života. Jo? Je to něco, co jednoduše je v nás, co tam pořád je, ale obavy nám mnohdy dávají falešný pocit toho, že máme věci pod kontrolou a my obavy mnohokrát pokládáme za něco, co nám dává jistotu v životě.
Jo, takové, když například máte strach, já nevím, z nějaké nemoci, začnete chodit prostě k lékaři a stane se takový trochu hypochondří. A není znova, není nic špatného na tom jít. A minule, když jsem mluvil o těle, jsem o tom mluvil. Není nic špatného na tom jít k lékaři na nějakou preventivní prohlídku. Ale mluvím o něčem prostě přehnaném, kdy najednou ty obavy a strach se stanou bezpečím tvého života. Že vlastně schováš se za ně. Jo? Protože nechci zjistit, že neumím hrát golf, tak raději na to nepůjdu. Protože nechci zjistit, jo, jednoduše schovám se prostě za ty obavy, přijmu je a vlastně spolupracuji prostě s něma. A ta obava a strach může vytvořit takový určitý pocit bezpečí v tobě. Že si řekneš, nepůjdu hrát do církve na podium. To bylo strašné, co když bych se tam spletl? Já nejsem odborník, nejsem hudebník, ale myslím si, že se pletou každou chvíli, jo? Že to je součást. Tak jak já se pletu, tak je to prostě součást života. Stejně jak na golfu ten můj trenér říká, to je úplně v pohodě. I já pošlu míček někdy do pole. Jo? To je, v tom se mi ta hra líbí, že tam nikdy nemůžeš prostě hrát blbě v uvozovkách, pokud bereš v úvahu ten handicap a tak dále. Nebo můžeš soutěžit s hráčema, kteří jsou o spoustu čísel v toho handicapu lepší nad tebou, protože v tom se to počítá. Ale nebudu vás zatěžovat pravidly golfové hry. Jo. Obavy se můžou rovněž tvářit jako svaté nebo důležité. Obava může přijmout náboženského ducha, který způsobí to, že někdy to v církvi děláme, že se pomlouváme, ale schováváme to za takovou tu náboženskou slupku. Že přijdu a řeknu, Jirko, slyšel jsi, co Iva prožívá? Ale člověče, pojďme se za ní modlit, jo? A Jirka teď řekne. A teďka hodinu mluvíme prostě o nějakém problému prostě Ivy, jo? A nakonec řekne, hele, tak budeme se za ní modlit, jo, čau, a jdeme. A vlastně začalo to strašně nábožensky, jo. Slyšel jsem o tom problému a měli jako církev, měli bychom se za ní modlit. A pak hodinu prostě to drbeš a nakonec se ani za to nepomodlíte a odejdete a opustíte to a vlastně nějakým způsobem se to schovává nebo se to propojuje s těma obavama a s tím strachem, že vlastně schovávám to, má to takový pláštík, roušku toho, že to vlastně přikryvám prostě tím, hele, bojím se o tu Ivu, bojím se, aby, jo, ale ve skutečnosti se o ní nebojím, že kdybych se o ní bál, tak se za ní modlím, tak ty věci jakoby řeším jinak, ale mám rád ty novinky, mám rád prostě ty drby, jo? Mám rád to někomu sdělím, něco jsem slyšel, mám plné srdce toho. Tak vidíte, že obavy a strach mají mnoho různých prostě úrovní. Můžou se schovávat pod mnoho různých věcí. Obavy nás můžou zdržovat před vyřešením důležitých situací v našem životě. Obava může způsobit to, že někde zamrzneš před něčím. Že třeba se ti hromadí dluhy doma a říkáš si, ale nemůžu to sdílet se svým partnerem nebo nemůžu jít do církve a říct, že jsem zadlužený, že dlužím někde 200 tisíc a tak to nějak se snažíš řešit a za dva roky z 200 tisíc je 400 tisíc nebo ještě prostě víc a až někde se to utrhne. Ale kdybys na začátku neměl strach, neměl obavy, kdybys porazil ty obavy a šel za lidma, tak se to možná dalo vyřešit mnohem dřív. Znamená, obavy a strach nás můžou mnohdy prostě zdržovat od mnoha různých věcí. Obavy jsou součástí našeho života a co teda s něma máme udělat? Půjdeme do Matouše, do 6. kapitoly, 33. verš, nebo 31. až 33. Já to dočtu, je to pokračování toho slova, které jsem už četl na začátek. A já věřím, že tam je klíč k pochopení toho, jakým způsobem s obavama máme jednat. Nemějte tedy starosti, neříkejte, co budeme jíst, co budeme pít, co si oblečeme. Všechny tyto věci vyhledávají pohané, ale váš nebeský otec ví, že to všechno potřebujete. A teďka to řešení, 33. verš. Hledejte nejprve Boží království a jeho spravedlnost. A to vše vám bude přidáno. Nemějte starost o zítřek. Zítřek bude mít své vlastní starosti. Den má dost svého trápení.
Nebo ještě jiný text ve Filipském 4. kapitola 6. verš říká, o nic nemějte starost, ale za všechno se modlete, o své potřeby proste z vděčnosti Boha. Když budeme přemýšlet nad tím, tak Ježíš vlastně to známé slovo, které mluví o tom nejdříve, nejprve, hledejte Boží království a všechno ostatní vám bude přidáno, tak je zasazeno do kontextu tady toho vyučování o těch každodenních starostech našeho života. A Ježíš říká, to, jak to můžete vyřešit, je, že se nebudete strachovat o ty věci, ale budete se strachovat v uvozovkách, nebo budete se starat o věci Božího království. Nejprve hledejte Boží království. Na prvním místě přemýšlejte o Božím království. A ty všechny ostatní věci vám budou přidány. Na závěr ještě víc prakticky řeknu, jakým způsobem nebo co to znamená hledat Boží království. Ale pojďme ještě chvíli nad tím přemýšlet. Ježíš říká v 1. Petrové, v 5. kapitole, v sedmém verši, říká, neříká to Ježíš, říká to Petr, ale je to Boží slovo, říká, všechnu svou starost uvrhněte na něj, neboť mu na vás záleží. To znamená, Bible nás učí a říká, že když přijde nějaká starost do tvého života, ať to je to, že se bojíš překonat něco, co máš pocit, že bys rád dělal, anebo co máš pocit, že tě Bůh k tomu volá, a nebo je to starost z nemocí, z nedostatku, z rozpadajících se vztahů, z čehokoliv. Pokud přistane nějakým způsobem starost ve tvém životě, tak Pán Bůh nás vede k tomu, abychom se soustředili na Boží království a ty starosti dali na něj. A doslova to slovo mluví o tom, že tu starost máte hodit na něj. Já bych poprosil teďka svého asistenta, kdyby mohl hodit po mně takovou rekvizitu a starost, kterou tady máme. Představte si, že ten balon představuje prostě starost. Starost, která najednou přistála v mém životě. A skutečně napadnul mě ten příklad, protože já nejsem míčový člověk. A když je nějaký kolektiv, když je nějaká parta někde a říkají mi, hele, pojďme si zahrát cokoliv, jo, cokoliv, kde se používá tady ta nafouknutá kůže, tak sám s tím nemám, nebojím se míče, jo, a klidně si někde sám do něho i kopnu. Ale zase ten problém prostě to, že jsem v tom nikdy nebyl dobrý, tak kdybyste mě pozvali, ať si zahrajeme fotbal, tak se budu snažit z toho vyvlíct. Je to moje přirozenost. To znamená, najednou před lidma ten basketbalový míč, kdybych měl tady něco s tím dělat, tak najednou je problém. Teď si představte, že se objeví koš. Že máme koš. Že najednou prostě je tady koš a teďka prostě před, já nevím, kolik vás tady je, 100, 120, najednou to tam mám dát. Zas to nepřehaně, jo, s tou výškou. A co si myslíte? Asi dneska už jsem někde dál, kdybyste chtěli, tak bych to tam hodil, ale když bych to měl hodit, tak se bojím, že na 90%, jestli anděle to tam nedonesou, tak na 90% odsaď se netrefím, protože to prostě neumím, jo? Ale najednou mám tu starost prostě ve svém životě, jsem rád, že vůbec driblovat zvládnu a i kdybych měl dělat takové ty, jo, tak vidíte, jak to dopadne, že to vůbec nedám, jak si ti frajeři s tím prostě vyhrávají, ale tak já to teda zkusím. Prostě takhle to dopadne a kvůli tomu tohle je najednou pro mě prostě problém a já samozřejmě jsem se chtěl netrefit, že jo? Kdybych chtěl, tak se trefím. Ne. Ale to, co chci říct je, že mám míč, ale neumím jej zahrát. A co mi říká Bible? Vem tu starost a hodí na Ježíše, že on to umí. Já bych poprosil Ježíše, kdyby mohl přijít teďka za mnou. A já se té starosti zbavím. A já to hodím na Ježíše, protože on to umí. A najednou Ježíš prostě si s tím míčem hraje úplně jinak. A dělá s tím jiné věci. A já jsem volný od té starosti. Mě je najednou prostě fajn, protože mám tady někoho, kdo to umí mnohem líp než já. A kdo dokonce se možná trefí i do toho koše. Koš byl trošku pohyblivý, ale vyšlo to, jo. A teď si představte, že Ježíš je můj přítel. Díky. Představte si, že Ježíš je můj přítel.
že s ním mám vztah. A vlastně Ježíš říká, kdykoliv zjistíš, že nemáš na jídlo, že nemáš na oblečení, že potřebuješ překonat nějaký strach, nějakou obavu, tak vem tu svoji starost a hoď to na něj, protože on je v tom mnohem lepší a on má péči o tvůj život. On je dobrým Bohem a on se o to postará. Spoustu míčů Ježíš vyřeší za mě. Spoustu míčů prostě Ježíš zahraje. Ale pak budou míče v mém životě, které Ježíš mě začne učit a řekne mi, hele, chlap, ale ty se v tom můžeš změnit taky. A můžeš v tom být lepší. A když spolu budeme trénovat, když spolu ty věci budeme dělat, tak se můžeme zlepšit oba dva. A já tě naučím, jak to, co umím já, můžeš dělat ty. A o tom je vlastně to, co Ježíš tam v tom textu říká. Představte si, že Michael Jordan nebo Larry Bird nebo Bill Russell je můj nejlepší přítel. Je můj kamoš. A já najednou prostě můžu jít za ním a můžu říct, hele, chlape, to, co jsi udělal prostě v té národní lize, nauč mě aspoň něco z toho. A Ježíš mě začíná učit. A já se v tom můžu zlepšovat a můžu se víc přiblížit vlastně němu. O tom jde prostě v tom textu. Jak prakticky, děkuji vám, chlapi, za tu ukázku. Jak prakticky můžeme ty věci, díky. Jak prakticky můžeme ty věci v životě dělat? Jak prakticky, co to znamená? Víme prostě, co znamená házet míčem, že jo? A umíme si to představit s balonem, ale jak to prakticky znamená, když lékař ti zjistí nějakou nemoc a řekne ti, možná máte na prsu nějakou bulku a musíme jít prostě na biopsi a další věci, okamžitě obavy, strach. Nebo najednou zjistí, že tě vyhodili z práce, nemáš zaměstnání. Nebo zjistíš, že tvůj partner ti byl nevěrný a najednou zjistíš, že tvoje manželství se rozpadá. A říkáš si, wow, teď budu sám, co budu dál dělat, co budu v životě. Jo? Obavy a strach. Ďábel má celou plejádu demonů, kteří se rádi hrajou s tím, aby tě každý den prostě lifrovali a zasobovali různými strachy tohoto druhu. Jak to prakticky dělat? Několik velmi jednoduchých rád. Ta první, modlitba a chvála. První věc, skrze kterou můžeš odrazit tu obavu, je, že se začneš modlit. A že vlastně tu věc přehráváš na Ježíše tím. Říkáš, Ježíši, já nevím, jak to zvládnu. Já nevím, jestli to umím. Já nevím, jestli to dokážu. Ale já ti chci ten míč hodit. Já ti ho chci předat. Já ho chci dát prostě tobě. Já chci, abys to ty hrál se mnou. Bude to možná těžké období v životě, ale já věřím, že s ním projdu, pokud ty půjdeš se mnou. Chvála mění vlastně tu věc, že můžeš přistoupit k Bohu a můžeš mu začít děkovat za věci, které on udělal. Můžeš mu říct, Pán Bože, já nevím, jak to dopadne, já nevím, s mým vztahem, s mým manželstvím, ale já ti děkuji za to, co bylo doteďka. Já ti děkuji za dobré věci, já ti děkuji za to, že prostě to není konec. Možná procházíš dokonce rozvodem a asi zhroucený z toho, nebo někdo z vás, kdo nás posloucháte, ale to není konec. Život pokračuje dál a když jsem tu mluvil o rozvodu, tak jsem říkal, že život jde po rozvodu dál a zase záleží prostě o tom přístupu, jak k tomu přistoupíš. Možná tě vyhodili z práce, ale to není konec. Můžeš jít dál a můžeš vlastně změnit ten svůj postoj. Řekneš, Ježíši, já ti děkuji za to, že mě propustili. Stejně se mi ta práce nelíbila. Ty máš něco lepšího pro mě. A najednou měníš tu věc tím, že chválíš Boha, že mu děkuješ, tak tu věc proměňuješ a děláš z toho něco jiného. Naučte se každý den začít chválou a modlitbou. Ježíš v té nejznámější modlitbě Otče náš má takový text, který možná většina z vás se nemodlíte denně. Ale já vás povzbuzuji k tomu, abyste to dělali. A to je to, když Ježíš říká, náš každodenní chleba dej nám dneska. Kdo se modlíte za chleba každý den? Upřímně. Zvedněte ruku. Já ne. Prostě já jdu do skříně, vytáhnu ho a najím se, že jo. A nebo to, co tam mám do ledničky. Ale Ježíš vlastně tu každodenní věc dal do modlitby Páně. A když se naučíš
Každý den ráno staneš a řekneš, Bože, já ti děkuji za toto ráno. Já ti děkuji za jídlo, které máš dneska pro mě. Já ti děkuji za zaopatření, za finance, za, jo, podle toho, co děláš, tak můžeš říct, já ti děkuji za zakázky, které dneska přijdou, za věci, které budou. A to nemusí být nic dlouhého, ale 3-5 minut, kdy Bohu vlastně předáš všechny ty starosti. Stejně to může být ze zdravím, že můžeš říct Bohu, Pane Bože, já ti děkuji za zdraví, já ti děkuji za to, že jsem se zbudil. Už jsem se nemusel zbudit, mohl jsem být s sebou, ale ty jsi mi dal ještě další den. Díky ti za tento den. Jo? A najednou ty věci se mění, protože se soustředíš na ten den a ne na to, co bude zítra. Ďábel potřebuje zítřek, protože dneska se už probudil. Jo, ale to, s čím tě chce vyděsit, je, že ti řekne, zítřka se nedožiješ. Cítíš to, jak ti to srdce bije, cítíš prostě tamto a slyšel jsi to, jo, a zasobuje tě těma hororovýma zprávama. Ale když se soustředíš v modlitbě a řekneš, Ježíši, já nevím, jestli tady budu zítra, možná už budeme spolu, ale dneska jsem tady a jsem připravený si tento den užít. Jsem připravený žít naplno pro tebe. Jsem připravený tě víc poznat. Jsem připravený dalším lidem říct o tobě. Jsem připravený jít vlastně dál. Druhá věc, kterou se můžeme učit dělat, je si stále připomínat Boží dobrotu a to, že Bůh je dobrý. Náboženství vlastně v nás způsobuje. Náboženství se snaží z Boha udělat někoho hrozného, někoho, kdo tě chce potrestat, kdo je vzdálený, kdo s tebou nechce žít. Ale Ježíš v tom textu vlastně říká, že on má péči o vás. Stvořitel celého vesmíru se rozhodl pečovat o tebe a pečovat o tebe tak, že ví, kolik vlasů máš na hlavě. Já mu s tím pomáhám, aby neměl tolik počítání, jo? Ale zase počítá moje vousy, jo? Takže v tom jsem mu to zkomplikoval. Ale Bible prostě říká schválně takové extrémní detaily, že Bůh ví úplně o všem. A my si potřebujeme připomínat, že Bůh je dobrý. A proto ráno, když se zbudím, tak si připomínám mé biblické texty a říkám, Bůh je dobrým otcem. On mě miluje, já miluji jej. Dneska si to užijeme. Stvořitel celého vesmíru, ten, který drží všechny ty galaxie pohromady, který dal dohromady ty buňky, které se jmenují Stašek Bubík a drží furt ještě pohromadě a to tělo se nerozpadlo. On prostě je mým nejlepším přítelem, on je mým trenérem, on ten den projde se mnou a když vlastně budeš takhle přemýšlet, tak najednou obavy se rozplývají a odcházejí. To, co jsem už říkal, představte si, že ti nejlepší basketbaloví hráči, jako byl Michael Jordan nebo Larry Bird, Bill Russell, jsou tvým kamošem. Jsou to prostě lidé, s kterýma můžeš ten den procházet. S takovýma lidma se nemusíš bát hrát, protože tam můžeš jenom běhat za jejich zadkem a oni to všechno prostě tam odstřílejí prostě za tebe. Protože to jsou borci. A Ježíš je borec, který ví prostě, jak se poprat s životem. Proto neboj se, to je to poselství, které dneska mám pro vás. Ježíš chce, abys měl život v plnosti. A já vás chci dneska pozvat do toho života v plnosti. Neživořte, nebuďte jako ti, kteří zůstanou na místě. Nezůstávejte v Havířově, teďka to říkám v uvozovkách, k tomu mému svědectví. To bylo moje povolání a možná mnozí jste povoláni, abyste zůstali v Havířově a to je v pořádku. Ale Bůh chtěl po mně něco jiného. A já jsem rád, že jsem z toho místa vyšel. Myslím si, že i moje děti jsou rádi, že dneska jsme v Praze a zeptejte se jich po bohoslužbě, jestli si umím představit život v Havířově. Tak, no, nebudem to mluvit na kameru, jo, ale říďte si to pak s něma. Ale to, co chci říct, je, že Bůh tě chce vzít na vyšší úroveň, do plnosti tvého povolání. A je jedno, co to znamená. Je to jedno, jestli máš založit církev, založit firmu, koupit další pozemek, postavit na něm budovu, udělat nějaké jiné věci, ale jdi za tím, co Bůh šeptá do tvého života, co do tebe vkládá. A já tě chci dneska pozvat do toho, abys mohl poznat Ježíše, aby se s ním mohl setkat. A vás, kteří jste ještě Ježíše nikdy nepozvali do svého života, pokud ten balon představuje celý váš život a vy si ho držíte prostě pevně,
a obáváte se o něj a jste prostě plní strachu a nevíte, jak to dopadne. A jsou věci, které nezvládáte. Možná to můžou být vztahy, možná to můžou být finance, možná to může být zdraví, možná to můžou být depresy, nějaké jiné věci. A svůj život si prostě držíš a bojíš se a usínáš s praškama nebo alkoholem nebo jinýma věcma nebo s obojíma těma věcma dohromady, protože tvůj život se rozsypává. Tak ti chci říct, dneska můžeš hodit ten svůj život na Ježíše. Celý život. O tom je obrácení, o tom je znovuzrození. Že já vlastně vemu a řeknu, Ježíši, vem si můj život. Vem si můj život, já ti ho chci předat, já ho chci vložit do tvé ruky. Já jsem mohl být prodejcem drogerie, proto jsem dělal jako mladý kluk ve 22 letech. A Dobroslav Zálice mi v tom pomáhali. A mohli jsme tam skončit, mohli jsme spolu dělat firmu a rozvážet drogerie, dělat velkou obchod po celé republice. A spoustu dobrých věcí asi jsme mohli v té oblasti dosáhnout a udělat. Ale Bůh měl jiný plán. Bůh měl jiný plán a jsem rád, že jsem ho poslechl. Možná tvoje změna bude úplně jiná. Možná se snažíš někde založit církev a Bůh tě volá k tomu, abys raději vydělal nějaké peníze, protože to ti jde líb a to je tvůj dár. Jo, já nechci to přesunout na nějakou jednu stranu, ale chci říct, že my potřebujeme vložit náš život do Ježíše, vložit ho do jeho rukou. Mohl jsem žít prázdný život bez Boha na světě, tak jak mnozí lidé žijou. Ale svěřil jsem svůj život Ježíši a jsem mu po dnešní den nesmírně vděčný, protože on z něj udělal hvězdného hráče. On z něj udělal, a mluvím to se vší pokorou, a nemluvím to prostě o tom, že jo, že si myslím, ale já se znám nejlíp, kde jsem byl a kde jsem dneska a to, co tady vidíte, je boží zázrak na této zemi. To je to, že jsem vložil svůj život do rukou Ježíše a k tomu stejnému vás chci pozvat. Pokud neznáš Ježíše, nemáš s ním vztah, dej mu dneska svůj život. Protože Ježíš nechce omezit tvůj život, ale Ježíš ho chce akcelerovat. Ježíš chce vytunit tvůj motor, tvého života. Ježíš to chce posunout někde úplně dál. Ježíš chce zlepšit handicap tvého života. Ježíš, nevím, jaké přirovnání bych už vám dal, jo, co je to, co vám je blízké, ale pojďte v důvěře říct, Ježíši, já tě potřebuji a já už nechci žít jako nějaký člověk na ulici v kanále, ale já chci, aby můj život se změnil. Protože to není jenom o mně, ale jsou stovky a tisíce lidí, kteří jsou okolo mě a já můžu ovlivnit jejich život. Já můžu změnit jejich život, změnit život mnoha generací, které tady budou stát po mně. Já možná vám to připadá prostě divné, ale já skutečně jsem v úžasu nad tím, že Bůh z toho kluka, který vyrůstal někde v Albrechticích a bál se toho, když zajíc přeběhnul cestu, udělal někoho, z koho se zrodí 200 církví nebo ovlivní prostě 200 církví v této zemi. To je boží zázrak. To je boží zázrak. To je boží zázrak. Možná jsi tady dneska, anebo nás sleduješ skrze video. Asi člověk, kterého Bůh povolal k tomu, aby podnikal, aby vydělával finance. A nebo si ten, kdo může přinést v oblasti vědy, kultury, nějakých jiných věcí ve společnosti, kdo může přinést změnu do této země. A jenom proto, že tě ďábel drží ve své kleci. Ve své kleci toho nemožného a neschopného člověka, tak to nikdy neuděláš. Pojďme dát svůj život Ježíši, přátelé. Pokud jste to udělali, je to nejlepší rozhodnutí a učte se teďka s Ježíšem hrát svůj život. Nestarejte se, nebojte se, ale učte se házet ty míče na Ježíše. A zakončíme tím, že pozvu kapelu tady znova dopředu. A chtěl bych se zeptat vás, kdo jste tady v tomto sále a kdo jste ještě nedali svůj život Ježíši, kdo jste ještě ten míč svého života nehodili na něj, tak vás chci dneska pozvat k Ježíši. A chci vás představit tomu, kdo změnil můj život. Já vám nemluvím o náboženství. Já mluvím o mé osobní zkušenosti. Já mluvím o tom, kdo transformoval jednoho vesnického kluka na pastora církve v Praze. Na někoho, kdo mění dějiny v této zemi. A znova to říkám to se vší pokorou a úctou k Bohu.
ale vím, co Bůh udělal. A proto mám víru, že když Bůh má vás a když vás dostane do ruky, tak vy jste mnohem talentovanější, vaše startovací pole je úplně někde jinde, než bylo to moje. A proto můžete vystřelit na měsíc, jak se říká. Můžete udělat něco, co skutečně pohne tímto světem, co změní tento svět, když své starosti, když svůj život vemete a hodíte na Ježíše. Hodíte to prostě na něj. Wow. Je tady někdo dneska, přátelé, kdo ještě nedal svůj život Bohu a chce to udělat dneska. Pokud jsi tady, měj odvahu, měj kuráž. Rozhodni se. Já jsem mnohokrát v církvi. Nejenom, že jsem zvednul ruku, ale jsem šel dopředu. To dneska po vás nebudu chtít. A říkal jsem, Ježíši, tady jsem a já ti chci patřit. Já chci, aby si z toho míče udělal něco lepšího. Ježíš říká, že když ty se nebudeš stydět za něj před lidma, on se nebude stydět za tebe před Bohem. On tě představí otci, on tě uvede, on veme, hej, tato, získali jsme nového hráče a já ho teďka naučím hrát a budeš koukat a celý svět bude koukat na to, co s jeho životem zahrajeme na této zemi. Pokud jsi tady a nedal si svůj život ještě nikdy Ježíši, zkus krátce zvednout svoji ruku, abych tě viděl. A pokud budu vidět, že jsou tady takový lidé, tak se s váma rád budu modlit, aby Ježíš se stál dneska tvým pánem. Mám tady pak takové jednoduché knihy, jmenuje se to Jedinečné plus, kde Reinhard Bonke představuje a mluví o tom, jak tvůj život může jít od plusu, od minusu k plusu. Z ničeho prostě k něčemu. A k tomu, to ti pak chci předat, abys mohl si to dál číst a přemýšlet nad těma věcma. Ale ještě jednou, možná, že všichni jsme věřící, jsme křesťané, už jste odevzdali svůj život, Ježíši, to je v pořádku. Ale pokud je tady dneska někdo, kdo si ještě myslí, že jeho život je v minusu ve srovnání s tím, kde může být v budoucnosti, tak zvedni svoji ruku a krátce na mě zamávej. Ať ji vidím, pak ji můžeš dát dolů, to bude vše. Já budu vědět, že někdo takový tady je a že se můžeme modlit. Je tady někdo takový? Dobře, nevadí, tamhle vidím ruku, děkuji. Ještě někdo chce zvednout svoji ruku? Pojďme se modlit. I když se zbál, můžeš se tu modlitbu modlit spolu se mnou. A já věřím, že Ježíš dneska se stane pánem tvého života. Že Ježíš dneska přijde a převezme ten tvůj míč a zašeptá do tvého ucha, zašeptá do tvých snů a řekne ti, neboj se, že teďka půjdeme spolu a spolu to dokážeme, spolu dokážeme změnit svět. Můžete opakovat po mně tuto jednoduchou modlitbu. Pokud jste u televizních obrazovek nebo u svých mobilů a sledujete nás online a chcete se modlit tu modlitbu, modlete se i stejně tak spolu s náma. Pane Ježíši Kriste, já dneska přicházím k tobě. Já ti chci předat můj život. Já na něj nestačím. A proto zvu tebe. Já chci žít život v plnosti a život v hojnosti. Ale chci ho žít podle toho, co je hojnost ve tvém království. Já se modlím, Ježíši, o to, abys mi v tom pomohl. Modlím se o to, ať je teďka víra aktivovaná v mém životě. Modlím se o to, ať jsou zbudované nové věci v mém životě. Modlím se o to, ať tě můžu slyšet, ať můžu slyšet tvůj hlas. Ať můžu spolu s tebou jít a změnit můj svět do tvé podoby. Díky Ježíši. Amen. Amen. Amen, přátelé. Pokud jste se kdokoliv modlili tuto modlitbu, ať tady v sále nebo někde u svých mobilních přijímačů, tak věřím, že Ježíš se stál vaším pánem. Přijďte za mnou pak, pokud nejste odsaď, tak mi můžete napsat, pošleme vám tu brožuru i k vám domů, pokud nám napíšete vaši adresu a chci, abyste váš život změnili od minusu k plusu, protože váš život stojí za to. Váš život je víc než to, co teďka žijete. Když ho spojíte s Bohem, tak to expandujete.
exploduje, tak to bude něco úplně, úplně jiného. Ať vám Pán Bůh požehná, budeme zpívat poslední píseň a pak půjdeme na kafe, na knížky a moc rád si s váma popovídám o tom, co jsme tady dneska zažili. Pojďme zpívat Bohu poslední chválu. Přijď vládní řád svůj děj, za vládu srdcích měj. V nás nejvyšší buď Pán, svůj záměr ukaž nám. Tak rozhoř srdce nadějí a dál v žilách a hlouběji. Přijď a vládni v nás teď duchem svým. Církev má svou sílu dá. Tvé království, ať má ďábel strany, ukaž sílu svou, uzdrav národ na hejna, pál církev svou, obnov přátelství, získej svou zem svět, upevni své království. Žízeň ho, proč dál by prázdně žil, kdo má už v tobě cíl. Chcem dávat volnost zajatým, nech se klid nevládne trápení, pro plány tvé chcem žít i život dát. Své církvi tvá, spíš celou zem, tvé království, ať má ďábel strach, ukaž sílu svou, uzdrav národ, nezapál církev svou, obnov přátelství, získej svou zem svět, upevni své království. Kdo jsou blíž i dál, tvá krása přemáhá i sílu tmy a zla. Ať klíčí v nás tvé království, pro plány tvé jsme stvoření.